Ahoj všichni, vítejte v dalším videu Udělej si sám. Tak a dneska tady mám příšerku Sallyho. A já proto udělám recept podle Sallyho. Bude to koktejl příšerky Sally. Takže budeme k tomu potřebovat pár věcí, které snad i máme doma. A takže bude to mléko, smetana, trošku čokoládové polevy, trošku keksů, sklenici, slámku, mixer a samozřejmě modrou zmrzlinu. Můžete použít klidně i jiný mixer, můžete použít i jinou zmrzlinu, ale nebude to už potom teda příšerková. Takže začneme tou zmrzlinou. Dám tam asi 2 lžíce. Tak potom k té zmrzlině přidáme mléko. A dobře to rozmixujeme. Toho mléka bude asi 150 až 200 ml. Pak to nalejeme do hezké sklenice. Ozdobíme šlehačkou. Teď budeme trošku zdobit, takže tam dáme čokoládovou polevu. A ozdobu takhle keks. Tak samozřejmě modrá slámka k tomu patří. Příšerka už se těší a já musím říct, že mě už se taky zbíhají sliny. Protože to opravdu krásně voní. Takže pokud máte chuť, odebírejte můj kanál, podívejte se na moje další videa a já se těším příště. Ahoj!